Hezký den, přátelé. Co bude s penězi v roce 2023? To je název nového překladu videa pana Jackovského, který připravil Honza. V tomto videu pan Jackovský hovoří o tom, co se bude dít s financemi v letošním roce. Video je velmi dlouhé, protože pan Jackovský popisuje jeden případ ze včerejšího dne, kdy našel nadálku ztracené doklady a telefonuje si s pánem, kterému ty doklady našel. Tuto část Honza vynechává a zaměří se pouze na podstatné informace z tohoto vysílání. Dobrý večer, přátelé. První měsíc proběhl velmi rychle a byl celkem v klidu. V letošním roce budou velkým problémem finance. Jsme ohrožováni mnoha událostmi, které se ve světě dějí jedna za druhou. Jedná se především o militární záležitosti. Polsko v letošním roce se hraje sice nepřímo vojenskou, ale velmi specifickou roli v těchto zvláštních událostech, které probíhají. Ale o tom dnes nechci hovořit. Dnes bych se rád zaměřil na finance, protože když jsem se na toto téma soustředil dříve, přišly mi dvě zásadní informace. Již dříve jsem vám říkal, že se od začátku roku 2022 začaly dít události, které v průběhu času ukázaly, že svět se mění jak po stránce mezinárodní bezpečnosti, tak po stránce finanční. S tím jsou spojené obrovské změny, se kterými by bez mimořádných situací a opatření lidé nikdy nesouhlasili a nepřistoupili by na ně dobrovolně. Proto jsme neustále vtahováni do mimořádných událostí. Nejdříve to byla pandemie a nyní je to konflikt na Ukrajině. Čím dál častěji se objevují další informace o napětí kolem Tajvanu a o bombardování továren v Íránu. Co je na tom bombardování nejzajímavější, že se k těm bombardováním nikdo nepřiznal? Přitom žijeme ve 21. století a útočník se dále chce najít. Straší nás tím, že Irán může vyrobit jadernou zbraň, kterou bude ohrožovat svět. Když někdo útočí na Irán a bombarduje ho, tak prý není možné zjistit, kdo to dělá. Pan Jackovský se u těchto slov směje, poznámka od Honzy. To je vidět, jaký je nepořádek, ne v nějakém regionu, ale na celém světě. Svědčí to také o tom, že svět je rozdělený minimálně na dvě strany. Ale já si myslím, že je tu více stran a také více různých zájmů. Západ chtěl provádět dalekosáhlé změny a šlo mu to dobře a i nadále mu to jde dobře, ale postavil se proti němu protivník a nastala patová situace, která je tak vyhrocená, že může každou chvíli vzniknout buď regionální nebo světový konflikt. Teď se ale vrátím k financím. Nejdříve vám řeknu něco k finančnímu schématu a potom budu hovořit o tom, co se letos může dít. Začnu od začátku, aby to mělo hlavu a patu. V polovině roku 2021 jsem řekl, že bude uměle rozpoutána hospodářská krize, a to nejen u nás, ale na celém světě. Nejdříve dojde k cenovému šoku a následovat ho bude uměle vytvořená hospodářská krize. Vážení přátelé, vše ukazuje na to, že světová krize je již rozpoutána, protože raketově vylétly ceny surovin a paliv, které nyní malinko podaní, což je také zajímavé, ale oni vyskočili náhle. Nikdo by mohl říci, že je to způsobeno konfliktem na Ukrajině, ale to není pravda, protože ty ceny začaly růst již od srpna 2021 a to bylo mnoho měsíců před začátkem té války. Došlo k obrovskému růstu inflace na úrovni krize z roku 2008. Tenkrát si někteří lidé mysleli, že přijde zlatá éra ale nyní je situace podstatně horší, protože hodně lidí sotva stačí splácet úvěry. Podle mého pocitu je ještě bezpečnou hranicí inflace v Polsku 20%, pokud by to šlo výše, znamenalo by to krach. Podívejte se, jak vypadá hospodářství, třeba na trh s automobily. Autosalóny mají nedostatek automobilů od výrobců a zámožní lidé, kteří si mohou dovolit nový automobil, musí minimálně půl roku nebo spíše rok čekat, než se na ně dostane. Tak toto je z mnoha výrobky, například s drahou elektronikou. Dobře, máme tady vysokou inflaci, velké nedostatky ve výrobě mnoha věcí, jako například aut. Jsou to otřesy trhu, které jen zrcadlí stav výroby. Teď si uvědomme, že se zatím ještě nic neděje. Máme dostatek potravin a zboží denní spotřeby. Krize je řízena uměle přes finanční instituce a cílem je, abychom postrádali peníze a aby nám došly finanční rezervy. Již vícekrát jsem říkal, že v roce 2023. Přestanou lidé věřit penězům. Ta krize, kterou tu máme, se na nějaký krátký čas zastaví a lidé si budou myslet, že se vše obrací k růstu. Bude se to projevovat tím, že inflace spadne o 1 až 2 možná o 3 ale stále tu budeme mít inflaci, která dalece překračuje 10 to je samozřejmě velmi vysoká hodnota proti té, co byla před rokem 2020. Náhle nastoupí propad burs a velký krach. Těžko říci, jestli to bude spojené s propadem Libry, jiné měny, nebo vznikem dalšího konfliktu třeba na Tajvanu, středním východu nebo v jiné části světa. Každopádně přijde krach, o kterém vám říkám déle než jeden rok. Bude to divný krach, protože otře se nad národním bankovním sektorem. Řeknu vám to svými slovy, protože nejsem finanční odborník. Řekněme, že nyní spolubanky komunikují a spolupracují, vše se děje online. Mezi bankami neprobíhá výměna peněz, ale jsou to čísla, která se vyměňují, přijímají a posílají. V bance zároveň musí být i hotovostní peníze, a to pro případ určité nestability, kdyby si lidé ve větší míře chodili vybrat peníze, aby si za něj raději něco koupili. 19 inflace je ještě bezpečná hodnota, ale pokud by překročila 20 a to nejen u nás, ale i v jiných zemích, hlavně v západní Evropě a USA, nastal by obrovský problém. Pokud lidé ztratí důvěru v dolar, euro nebo třeba libru, potom se západní země dostanou do krachu. To způsobí, že banky spolu přestanou spolupracovat a jednotlivé banky se začnou chránit před případnými problémy. Může to probíhat i jako tomu bylo kdysi v Řecku, kde lidé nemohli vybírat větší částky peněz z bank po určitou dobu a mezi tím jim inflace znehodnotila jejich úspory. Něco podobného nás může v budoucnu potkat. Pokud by se to stalo ve více zemích najednou, potom vám nepomůže nakupovat a vyměňovat jednotlivé měny mezi sebou. Aby mohla být kompletně zavedena digitální měna, musí nejprve dojít k finančnímu šoku, aby se jim podařilo nám ji vnutit. Ale již dnes žijeme v době digitální měny. Pro banky jsou peníze archaickou záležitostí, kterou velmi neradi vidí. Já vám nechci radit, protože ohledně peněz se musí každý člověk řídit vlastním rozumem, ale je doba, kdy je potřeba dobře naložit se svými úsporami. Žijeme v situaci, kdy by se měl každý člověk zamyslet nad tím, kam uloží své úspory. Někdo koupí zlato, někdo hodnotný umělecký obraz nebo cenné auto veterána Lidé si myslí, že až se všechno uklidní za dva nebo tři roky, že se bude svět znovu rozvíjet. Jsem přesvědčený, že tomu tak nebude, protože události jsou navzájem propojeny, ať je to pandemie, konflikt na Ukrajině nebo finanční krize, a v tom je určitý záměr. Slyšíte nějaké informace o reformách, které povedou opět k růstu? Neslyšíte o tom ani slovo. Uvědomte si, že vláda disponuje pouze našimi penězi a ona je rozhazuje. Dali nám sice odklady splátek, ale to nezbavuje lidi problémů, protože stejně budou muset ty dluhy někdy splatit. Při přechodu z klasických peněz na virtuální dávají vlády lidem nějaké drobné výhody a ústupky, aby moc nekřičeli, a oni měli klid a čas provést jimi Zamýšlené změny. Nakonec přijde umělý krach, který způsobí, že ztratíme mnoho ze svých úspor a majetku. Při této změně budou důležité dvě věci. První věc je, že bude dosaženo toho, že jednotlivci budou disponovat v novém systému menšími úsporami, tím bude snažší lidi ovládat a oni budou daleko poslušnější. Za druhé, je to prostředek, jakým se dosáhne oddlužení zemí. Když se zdevalvují důležité světové měny, zmenší se tím i dluhy zemí. Pokud by propadla koruna úplně na minimum, tak to pro svět nic neznamená a nic mu to nepřinese. Ale pokud by se dramaticky snížila hodnota hlavních měn, Potom po přechod na novou virtuální měnu mohou země daleko snadněji splatit své dluhy. Mohla by to ve skutečnosti být třeba jedna třetina výše dnešního dluhu. Říkám vám to neekonomickým jazykem, aby to bylo snáze pochopitelné selským rozumem. V tomto vysílání vás chci varovat, že dříve jsme měnili zloté na dolary nebo eura – ale nyní to nebude fungovat, protože směřujeme k elektronickým penězům a je k tomu mnoho indicií. Potom je zřejmé, že měny výrazně propadnou. Bude nám to zdůvodněno vymyšlenými důvody. V té době ztratíme důvěru k penězům a to je to, co vám říkám již mnoho měsíců. Za těchto podmínek přistoupíme na nový finanční systém, o kterém nám budou tvrdit, že je tu jen na krátkou přechodnou dobu. Budou nám slibovat, že hodnota našich úspor se po změně vrátí na původní výši, ale nebude to pravda. To bude okamžik transformace naší společnosti. My již nyní žijeme v průběhu tohoto procesu. Vlády postupují systémem, že udělají cenový šok, lidé se začnou bouřit, oni potom ty vysoké ceny o něco sníží, lidé utichnou, ale i tyto nové ceny jsou daleko vyšší, než byly ty původní. Je to taková sociotechnika, žonglování s krizí. Všechny tyto finanční změny jsou mediálně skrývány a přehlušovány konfliktem na Ukrajině. Kam je uměle odváděna pozornost, aby vlády bez povšimnutí lidí mohly provádět tyto jinak neakceptovatelné změny? Vše je zaměřeno na přechod na elektronické peníze a s tím spojenou úplnou kontrolu lidí. Já vás upozorňuji na to, abyste v letošním roce byli velmi opatrní žijeme v době obrovské nestability, nevíme, co přinese zítřek, natož abychom věděli, co bude za měsíc. Nevíme, co se bude dít s naším hospodářstvím. Připadá nám to, jako když letíme v letadle a nemáme tušení, jestli ho řídí nějaký pilot. Vlády nemají situaci absolutně pod kontrolou. Pokud bychom měli své úspory v nejistých malých bankách, Potom je velké riziko, že o tyto úspory můžeme snadno přijít, ale v dnešní situaci je to velmi podobné i ve velkých renomovaných peněžních ústavech. Otázka, která by nás měla zajímat, je, odkud v současné době bere naše vláda peníze, že s nimi tak plítvá. Tím plítváním jsou nám zavírány oči a zacpávány uši, abychom neviděli, co se ve skutečnosti děje a abychom si mysleli, že je vše v pořádku. Vláda nehovoří o žádných reformách, neukazuje nám žádná východiska ze současné situace. Je naprosto bezradná, jen zalepuje největší průšvihy. Finanční odborníci říkají, že to může trvat ještě rok, možná dva. To hovoří o státních financích, ze kterých žije naše země. Nevím, jak to vypadá v jiných zemích, třeba v Německu nebo v Holandsku, ale u nás jedná vláda stylem po nás potopa. Vypadá to tak, jako kdyby měl za krátkou dobu tento finanční systém skončit. Ty úspory, které nyní ještě máte, jsou ze starého finančního systému a v novém se bude začínat téměř od nuly, tím se vlády zbaví dluhu, ale naše úspory také velmi ztratí na své hodnotě. Já neříkám, že to tak musí být, jen vám předkládám, co cítím. To je vše, co jsem vám chtěl povědět o penězích a finanční situaci v letošním roce. Přeji vám hodně zdraví.